Také Vinetu přichází se svým podcastem a předává slovo bledé tváři. Vinetu, já ti moc děkuju za slovo a taky hlavně za to, že jsi k nám dnes vůbec přišel. Je škoda, že posluchačky a posluchači nemůžou vidět, jak jsi se na to krásně namaloval, jak jsi se nádherně oblékl, jak máš krásně upravené tváře. A všiml jsem si taky, že tady máš fotku svých kamarádů, na které jsou jména. Všiml jsem si, že na stůl jsi taky dal svůj občanský průkaz, máš tady i průkazku do knihovny. No a je tady zkrátka spoustu zajímavých, citlivých a osobních údajů. A to je právě ono. Takový podcast má kolikrát výhodu i v tom, že vám do něj omylem neuniknou osobní data a citlivé údaje. Na rozdíl od třeba záznamů dění na obrazovce nebo na, od snímku obrazovky, kde se to může stát a většinou je to nechtěná záležitost. Takže když nebudete vyloženě uvádět do podcastu nějaké citlivé údaje, osobní údaje, tak se s velkou pravděpodobností vůbec nedostanete do problému s GDPR. S těma dle radama zvládne podcast natočit každý Greenhorn, jestli se nepletu. <laughs>